byl Pavorov, to jsou vodňany. A dal bych ti hubičku na obě strany. To jste hasiči, co jste dělali? Pivovarek se nám schořet nechali. Jo a kočka lese tírou čokol za svým oknem. Nebude lepší. Takže, dámy a pánové, úvod do děj. Koupili jsme si tyhle ty úžasné košíky. No a dneska je tady společně vytuníme, aby jsme mohli pokračovat v projektu Driftkára. Co je projekt Driftkára? Ukážeme se za chvíli. Jsou to drift košíky. Máš tu zipásky? Zipásky, kde jsou zipásky? Takový kameraman. A já tady měl plán, že to tady Tajná je dost rovná na to, aby jsme to nezletali. no, nevím, co s tím chce dělat. A tady dal vidle ten debil, tady dolů. Tady dám vidle. A řekl, že si jim napíchneme stázinu. Ne. Ne. Kámo, Tak takže prdel. tohle dal bych sem, kámo, to musíme. OK, ale musíme to natáhnout. Tak jaký je tvůj plán? Můj plán aktuálně, předělat si tuhletu židli tady k tomuhle vozíku, aby jsme mohli začít dělat ne interiér, ale exteriér. Tady přidělám volant, tak aby se daly ovládat tady tyhle ty přední dvě mamrdy. Ty dám k sobě, tady normálně provleču nějakou tyč železnou a budu to ovládat přes ten volant. Proč to zahrnu? Moje problém, Míro. Ano, mám problém, nemám ten svýho parťáka, takže to činím sám. Nesnáším loučení. Co, dělaj se, no? To však jo? Tak si říct, že nám zbyla jenom jedna zipáska na celý den. Tady takhle, budu se, donesl. představ si, že tohle sedátko je volant. Ten volant bude takhle a já budu... A nebo semka dám, jednoduše řídítka bude to řídit tak. Ale už je to dobrý. Ale já si myslím, že jako To ne. Vyhrává zatím, chlapi. Pičo, ale potřebuji vrtačku, Pavle. Na motoru. Au. Na motoru vrtačku. A to rozřežu tady, vole. Repíčus. co uděláme s tím, hele. Viktor udělal ten ramba, takhle Viktor dal. A budeme tady takovou špičku. Kámo, to je dobrý, ale. Čím tohle to dáme takhle a takhle. A bude stojí takovou pyramidu tam. Kámo, to je tak dobrý nápad, ty nevíš, co to je, ale Jak má to semka na šrobu, tak aby to drželo. A stejně potřebuju nějak, aby se tyhle ty... A ty vole, to drží jak přibyt. Teď druhou stranu. Je to jak se je. Tak. No každopádně, on neví, že já si semka na tyhle krytky a tohleto, co jsem semka našrouboval, bude sloužit i jako držák těch krytek. Takže budeme i krytý před jejich palbou, protože oni neví, že já vím, že oni budou mít něco, co střílet. Nebo nevíš, že nám stačí toho, vole, poklop od popelnice. Tak tam na tom bude sedět, ne? No a co, vole? Ty necháte můj plán. Tohle má se slav. Drž tady. Tady. Tohle. Čo si propíchneš ruku? Tak to je... Úplná změna plánu. Tady mám zapasti na nás, no. Takže Dangerous, chápete lidi? Kurva, jsem šroub. A co s tím děláš, kurva? Kámo, takhle to ten dáme. Jdeme závodu. Tak? Máme rambar. Co víš, jo? Koukej, jak jsem to udělal já profesionálně, jak to máte profesionální věmy, dementi. Leženu a zvedeme. Celý se to skurvilo, pájo. Neskurvilo. Musíš věřit. Vyvedeme si to nahoru a budeme mít i kámo pití. Paráda. Celý náš plán. Jdete k našemu peklostroji. Vlezete do peklostroje. Samozřejmě nejnastartováno, protože Honza není jako motor je dozadu. Tak, teďka vezmete klíč, nahodíte. A jak to udělá? To mám jako držet to krytí? Ne, tak tomu přidáme nějak. Až tam máme. Takže jste rozjebali ten šroub úplně k čo? Drž píču. Ale mám ruce kladivo, ale můžu se ho použít. Ty pičo, Udělal jsem nějaký kolečka, vole. no dobře, já jsem postral jednu věc, vy jste postral se tím do všechno, na co jste sáhli. Už to neděláme v létě. Jaký názor na tvůj vůz? Je to profi VUIP, říkáš ten, ale je mi zima, chci mě na ruce. Kokoti! Hodně věřil, vole. Tady jste strašně v píči, kluci. Oni si jenom hrajou, že jsou něco víc, ale
Mě nevíc se Ale čeká. všichni to mají obraný vůz, vole. Vy totiž ještě furt nevidět tu tajnou zbraň. Vyjeli jsme Sněžku v košíku. Tak to ani kokot sněžku ti brdám. Je vysoká Sněžka. Hodně. Tak to není tak vysoko. Jo, 16. 16 metrů. No, Košíku. 16 láků, ty debile. Jo, 16 kiláků to normálně Mount Everest, vole. Tak kilák a půl ty kriple. To je debil. Jebaný Mirku, zapracení Mirku, když jsme tuhle izolaku koupili. To nekombinuje, Chlapi, já mám... Co kombinačky, ty Budeme mít debile. první crash test, jo, jdem po louce. A už to nejedu, vole, mě tě bolí pod loket, pičo, ze včera. A pičo, teď je to vytuněný, čum. Pojedeš a jedu takhle. Tak co, můžeme jet? Jo. A udělá to dělí. Jedeme. Tak teď drž se píču, jo, až budeme na louce, tak můžeme dělat kokotiny. A to má nejvíc kontinent na světě. Tohle mě tak mrznou ruce. Moc se to vyjebali. Já jsem tě rád jako kamarád. Já bych chtěl lubičku na obě strany, ale že je za fotou, za vodičku studenou, nedám ti máma ani jedinou, ej!